Původně se vyučil elektrikářem. Po maturitě studoval na Vysoké škole báňské v Ostravě. Studium ale po několika semestrech ukončil a začal se věnovat hudební kariéře. Nejdříve jako DJ v klubech. V Havířově roku 1993 založil hudební skupinu Krištof. Roku 1996 byl přijat na Janáčkovu konzervatoř na hudebně dramatický obor. V letech 1998 až 2009 moderoval v České televizi společně s Alešem Juchelkou hudební hitparádu Meduza. V roce 1999 získal první angažmá v divadle Petra Bezruče v Ostravě roli Hamleta. O rok později získal cenu Alfréda Radoka v kategorii Talent roku. Od roku 2003 byl členem činohry Národního divadla v Praze, kde však v roce 2013 na protest proti způsobu odvolání ředitele první scény Jana Buriana ministrem kultury Jiřím Balvínem skončil. Dne 6. srpna 2005 se oženil se zpěvačkou Ivou Frýlingovou. Začátkem roku 2006 se jejich manželství rozpadlo. V roce 2008, 22. listopadu, se oženil podruhé s modelkou Martinou Poulíčkovou, bývalou manželkou sportovního moderátora TV Nova. Na jaře 2009 se jim narodilo první dítě, syn Richard. V listopadu 2011 se jim narodila dcera Berenika. V září 2013 Krajčo potvrdil, že se s manželkou rozvádějí. Od roku 2013 je jeho partnerkou režisérka a scénáristka Karin Babinská.